To se ti moc povedlo. Moc krásně. Já si jdu dát sprchu. Jestli tady teda teče voda. Tak promiň, zlato, ale bez navigace daleko netrefím. To je skvělý, že na mý narozeniny zavidíš takhle krásný výlet. A ještě lepší ubytování. Doufám, že neruším. No to rušíte. Co chcete? Přišel jsem kvůli těm odpadům. Kvůli jakým odpadům? Já jsem údržbář tady, z motelu. Marion. No a co je z odpady? Mluvil jste o odpadech. Ne. Já jsem o žádných odpadech nemluvil. Dobře, dobře, tak s čím vám můžeme pomoct? Přišel jsem vám opravit ten plyn. Jaký plyn? No, ty trubky. Jak jsem o nich mluvil? No a můžete už začít? No samozřejmě. Jenom si vezmu náhradí. Co si to dovolujete? Rigo! On to má náhradí, víš? Ondro? Neříkej mi, že mě nerada vidíš, Gabi. Nebo jsi chtěla vidět nějakýho jinýho milence? Jo, taky ti psal nějaký Robert. Lukáš. No možná Milan, nebo Jirka. Kolik jich bylo? Gabi. Co? My jsme se rozhodli, že se s tebou rozloučíme jako za všechny. Za všechny, jo. Škoda, že na tvoji oslavu nemohli přijít i takový ostatní, ne? Tak všechno nejlepší. Svoukneš si to sama, jo?